Hej, kam policejní zátah, vole? Policajti. Čum, vole, mrtka dan. To dáš, pojď. Ty vole. Hej, piča, vole, tak to je nedrsnej, vole. Pojď to, kámo. Pojď to. Vole. Co se stalo? No, okrada se. No? Nebreš, ty jo. Proto mám, no? Dělej svoji práci. Tak to se bude taky nevím. Ale... Zničil na to auto, ne, kámo? No, ty total. Drsný. A matka brečí, ty vole. Jak ho to naštěl ten policajt?